the iron ships from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target 1. Target 2 is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war. Think you both can handle it? What a question. All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Fry twins. See them nightly at Covent Garden. George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered. And I've got all I need right here. I'll extend your regards to Ferris. Chat later, George. We've a train to catch. Jacob! Evie! May the creed guide you, you vagrants! Poor man. More afraid than ever. The years have not been kind. Evie Fry, where do you get it from? The same place as you, Jacob. Have fun. Don't die. How long does he intend to go on like this? He's disrupting the other workers. Shut his trap and get the machine fixed. And send me some laudanum for my head. Coming right up. Dámy a pánové, vítejte u Let's Play na Assassin's Creed Syndicate! Woo! Tak jo, možná si říkáte, ta hra nějak vyšla asi před 3 měsíci, trošku pozdě, ne? No a co? Nikdo se neptal! Tak jo, hrajeme tady teďka za Jacoba Frye, jenže to jméno je poněkud hodně nudné, takže si ho změníme, bude se jmenovat Ludvík. Ludvík, to je krásné jméno, takové příjemné na vyslovení a ještě krásnější na pojmenování svého novorozeného dítěte. Já myslím, že můžeme hned začít, takže hrajeme teda za našeho Ludvíka a sledujeme tady jednoho takového mizeru, který tady týrá naše malé děti. No víš co, takové děťatko. Že bychom se přes ty dveře dostali hned? A ne, moc jednoduché. Ne. No one goes in or out, unless there's a problem. I hold the machines. That door opens and I have my Okay. way to Že Ferris. pravým tlačítkem běžíme, jo? To už tak nějak vím, ale na tom nezáleží. Takže máme tady sabotovat, jak se zdá, nějaké takové kohoutky, které asi vypustíme z plašky a bobky všech našich utlačovaných děťátek. A někdo to bude muset přijít zkontrolovat. A my využijeme příležitosti a infiltrujeme se do jejich základny. Oh, jo! Tady je druhý. A tady... Kom skáčeš? Tady je třetí. Tak, splašky už se hrnou. A už to jdu zkontrolovat. Takže měsky teďka... Vždycky potichoučko. Haha. Tak, to by byla naše první vražda. Jo, vážně? Jo, tak pojď. No tak to není nějaký slabý.
No, tak s tím jsme udělali rychlý proces. Hru mám bohužel na nejnižší detaily. I když zvládnu vyšší, ale s tím nahráváním hod to budu muset snížit na nejnižší. Otevřeme bránu. Wow. Ferris, Okay. I'm coming. Musím říct, že i když to je na úplně nejnižší detaily, co v téhle hře jde. No dobře, tohle zase nevypadá tak hezky. Vypadá... ne. Ale třeba tyhle dlaždice se mi stále zdají naprosto úžasné. A když se podíváte, tak... úplně nasáváte ten smog generovaný tady z těch továren. Úplně nádhera. Prostě ta grafika je tak nádherná. Ach jo. Tady už lezeme po nějakém lešení tady. Hop. Hop. Jo, právě jsme tu přišli nějakým hloupým drátem, ale to nikoho neštve, že náš Ludvík je všemohoucí. Ne jako Bůh, to Ludvík není Bůh. Ale má nezničitelné kosti, jak se přesvědčíme. Ní! Prostě... Bla bla bla, nezájem, pokračujeme. Vidíte, náš Ludvík je pravděpodobně něco jako Wolverine a ve skutečnosti jeho skryté čepele mu jdou přímo z jeho adamantiové kostry. Tak. Zatím to je velmi jednoduché. A říz. Jo, tadyhle musíme... tamhle nás někdo viděl. Tak se musíme pěkně skrýt. Pojď sem. Pojď sem. Pojď blíž. Blíže! OK. To bylo jednoduchý. Tak, tady máme dalšího. Pích. A tady jsou další. O ty brďo. Ach, ty reflexy. OK. Oho, tady si jako rovnou můžeme otevřít bránu, jo? No tak samozřejmě, proč ne? Dělej. Blá, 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 to nás nezajímá. Zábava pokračuje. Tak, máme tady dalšího, toho hnedka zapíchneme. Tak. Pomalej by to nešlo? Ludvíku? Co? Ty jsi ho nezapích? Co? Jak to, že to nezapích? No, pořádně s ním přiskni. Tak to má být, Ludvíku. OK. Takže tady si vylezeme nahoru. Samozřejmě parkour je v tomhle díle naprosto realistický. Vůbec to není přehypované, protože každý normální člověk si takhle přijde. A jakože takhle si skočí asi z 5metrové výšky a... No, sice tohle jste, náš Ludvík je Wolverine, ale i tak. A potom si hned takhle zase během pár vteřin vylezete. Ano, velmi realistické, ano. Tak, tady jsme se dostali do další oblasti. Můžeš... Přestaň si hrát, Ludvíku. Jsem tak nějak špatně. Oj, Péťo. Péťo, neboj se. Péťo. Péťa nás nemá rád. Tak a dostaneme se do další oblasti. To je rychle. Ty brďo. Tady je vlastně hodně cest kam jít, že? Ty jo. Já vůbec nevím, jestli nemám jít náhodou třeba sem. Nebo třeba sem. Jo, děkuju, že jste mi to tady označili, protože já bych jinak nevěděl bez vás. Děkuju. Mr. Ferris, sir. The lad in the Je factory parchant should be jeden. taken to be bandaged by the apothecary. Fine. But dock his wages. Co? Za to, že na něj spadne nějaké 100kilové závaží? Ne, tohle musí skončit.
Shall we arrive at a final price, Mr. Ferris? Jo. Moje řeč. Tady takhle tu polezeme, tak, tady se takhle hezky oblezeme, přelezeme, vylezeme, nadlezeme, podlezeme, tak. Přísně. Tak si to tady hezky přeskáčeme, anebo... Celé to tady celou dobu jedeme víceméně na stealth. Takže byste si mohli taky trošku užít, co? Skákej. Dělej. Ha! No, puťa. Nenechte se prosit. No, to je ono. To se mi líbí víc. Wow, dvojité vykrytí. Můj bože, pane bože! To asi bolelo. No, co to? Jak je vždycky krásně slyšet to křupnutí té kosti. Mňam. Kudy si to vezmeme? Půjdeme tady. Tak, tady si vlezeme po žebříku. Tak. Ludvíku. Ludvíku. Můžeš prosím vylez na tu plošinu? Vylez na tu plošinu! Ne? Dělej, bože, nedělej za... Co? Tady si. Co? Oh my god, on to skočil! Nevěřím. Konečně můžeme jít zapíchnout, ale ne, já se s ním chci porvat. Ať mu dám šanci, no tak pojď. No jo, ale dostává. A je to. Tak teď si dáme zase nějaký pěkný jeho proslov, už se nemůžu dočkat. No tak povídej. It is done. Oh? What did you accomplish, boy? A bolt loosened in Starrick's machine. A large bolt, but not enough. Your Grandmaster will fall. You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for 100 years, and will run 1,000 more. It is the very city itself. We will take London from your hands. From Croydon? You lurk in the shadows like a coward. I doubt it. Náš Ludvík má pěknýho knírka. To se mu musí uznat. No, tak to by bylo. Teď už nezbývá nic jiného, než zbabělecky zdrnout. Já tam chci všechny vymlátit. Ne, dobře. Musím si své násilné choutky nechat na pozdějíc. Ještě si toho hodně užijeme, hodně. Tak, tadyhle asi, ano, skočíme na vlak. Ha! Lamy. Tak pojďte. Ha! Palte dolů. Ještě další. Zkusíme nějaké dvojité? Jo. Jo, dvojité. Ha! No tak. Ale to je moc jednoduchý. No tak. Nemají ani tuší. Že jsem vlastně mohl zmizet úplně kamkoliv z toho vlaku, že? A už se něco děje? Ale kdo pak na to tady jede? What's your buckle, boys?
A sakra. To vypadá špatně. To vypadá špatně. No, tak kam to dojedeme? Ale jo. Haha. No, utíkej, utíkej, Ludvíku, utíkej. Co, stihneš to? To je úplně scénka, úplně jako vystřižená z nějakého pěkného Tomb Raidera. Úplně, na to se musel podívat Michael Bay. Hele, neměj blbé keci, žádné žertíky takové, připitomnělá hezky les dolů, jo? No, samozřejmě. Teď se to neboj a pěkně skoč dolů. Jo, tady to nevypadá zrovna nejbezpečněji. Tak, a je to. Maybe next time I'll walk. Dámy a pánové, obávám se, že tohle bude asi úplně všechno z našeho prvního dílu této nové série. Já vám děkuji, že jste si toto video zhlédli. Samozřejmě můžete hodit odběr, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, tak dejte dislike. A ještě jedna důležitá věc. Čtěte popisky. Vážně, čtěte popisky, někdy jsou ty popisky vážně užitečné, jo? Jsme domluveni? Díky. Tak, nazdar.